Jmenuji se Pavel Fojtík, jsem historikem a starostou města Nymburka. Během jednoho roku v působení na kraji jsme nastartovali několik zajímavých projektů v oblasti živé kultury, kulturních festivalů. Podařilo se rozdělit téměř 25 milionů obci, kde má festival nebo kulturní akce dlouholetou tradici, tak tam by měla směřovat krajská podpora a to si myslím během toho ročního působení se podařilo. Všichni přijďte 20. a 21. října parlamentním volbám, je to důležité a pojďme do toho.